Městská policie Praha, dobrý den. Dobrý den všem, prosím vás, máme tady problém. Požrala ženská asi 150 kg, ona by rozbila sklo a je pořád agresivní. Rozbila vstupní dveře, to si vrahe. Tři muži mají co dělat, aby lapli, to kdybyste viděl ten monstrum. Hned to tam dávám. Ano, díky moc. Nasle. Takže byla provedena dechová zkouška s zjištěním zdravotního stavu u osoby. Bylo naměřeno 2,62 promile alkoholu. Jo, rozumím.